Krásný den z libereckých Rochlic. Jedné z nejstarších čtvrtí Liberce, na kraji sídliště, jsem pro vás našla skrytý poklad. Schovaný dům, který čeká na vás. Tento 200 let starý dům s užitnou plochou kolem 100 metrů čtverečních se nachází v klidné ulici, přesto jen pár kroků od supermarketů, škol, školek i sportovních aktivit. Dispozice 4+1 ve 2 podlažích zahrnuje obývací pokoj, samostatnou kuchyň a obytné podkroví. Ať už sníte o domově, který si přetvoříte podle svých představ, nebo hledáte investiční příležitost, tento dům vám otevře dveře k oběma možnostem. To, co ale opravdu upoutá vaši pozornost, je nádherná zahrada. Zelená oáza plná vzrostlých stromů vám poskytne klid a soukromí a přitom budete v dosahu všeho, co Liberec nabízí. Jste šikovný investor nebo sníte o vlastním domě, kde naplno projevíte svůj styl? Přijďte se podívat na prohlídce. Budu se na vás těšit.